Nás dva úplně nenávidí, přátelé. Asi taky slušnej. Já nechci se s někým zakládat. Taky ne. Vůbec, jako třeba ne. Jen. Tam nejsi na to zábradlí, můžeme se někam položit. Ne. A můžeme si zeptat, že máme ale smlouvu, ano. Ale mě to nezajímá. Vůbec smlouva nezajímá. Ale mnou smlouvu nikdo neřešil. A my po vás nechci vůbec... Poslední informace z města je prostě nic takového se tady dostávat nebude. Ale my nemáme s tím na to, aby... My nemáme, nemluvit se ředitelem, my jsme Podluckým. Podlucký teď mluvit s ředitelem, že máme společný, co to sem položit. Jak mi to dá písemně ředitel, jak mi to sem přinese, jak ten napsaný, že ředitel... My máme smlouvu, to se společností, který stál palác. Ne, fakt ne. A jako, proč vám to vadí? Je to osobní věc? Nebo proč je to takhle? My to odnesli, my vám zaplatíme permit, nebudeme tady jako... A proč ne? Neřešte to se mnou, řešte to na městě. Ale To řekl jasně, město řeklo jasně ne. Ne, pan Král mě osobně do obličeje řekl, ano, uděláme to. Vy jste jediný člověk, co takhle se nám mluví. Ale já mám informace jiný. Od koho? Rovna třeba z radnice od pana Lamberta. Pan Lambert je, jo, od pana Lizote. A co má pan Lambert, jako proč je Lambert cíle? Tak takhle to dopadá Mariánský Klášter. Recording. You're right? Holy, holy, you right? Yeah, kind of. You sure? Oh my, you're alive? Yeah, I'm alive. Holy. Fucking God. Oh my fucking God. Why I didn't have time to slow down, I just... Holy shit. Oh, you're right, man. Yeah. Oh my. Fucking heavy. Oh. Listen. My name is Jan. And where are we? Jan Hurka from Czech. We are in the forest. Crazy forest. And what just happened? Opičí hory jsou na píču.